Tak já vás opět vítám a tentokrát vás Zlatíčka vítám z úplně jiného prostředí a vítám vás tady z přírody, z lesa. Potřebovala jsem se upřímně uzemnit a trochu zpracovat určité emoce a určité informace. Ale musím se s touhle zprávou podělit. Dopředu upozorňuji, že to, co v tomhle videu řeknu, nemusí být pro někoho pohodlné, nebo nemusí se to dobře poslouchat. A my všichni jako lidské duše se rádi obklopujeme pozitivitou a pěstujeme si pozitivní myšlení, což si myslím, že je úplně v pořádku, protože ta pozitivní mysl dokáže mnohé věci skutečně změnit. Ale někdy není od věci se podívat i na tu negativitu, protože, jak se říká, neexistuje světlo bez temnoty. Všechno má své důry, všechno má svou stránku, všechno má svou hodnotu a i negativita je pro někoho nesmírně opravdu cenná. Protože určitě všichni znáte, když vás něco hodně výrazně trápí a vy se snažíte tyhle myšlenky opravdu přejít a snažíte se potlačit ty negativní myšlenky nebo ty negativní emoce a chcete myslet na něco hezkého. Ale někdy ta negativita je nesmírně důležitá, protože i ta negativita ukazuje v podstatě nějaké určité odpovědi, které nám mohou právě pomoci jít tou pozitivní cestou, ale ne z krátkodobého hlediska. Tohle je jenom potlačování, ale negativita může opravdu nám dát tu odpověď, jak z dlouhodobého hlediska vlastně jít tou zdravější cestou. Ale proč dělám tohle video? A má cesta duchovní neboli spirituální cesta začala zhruba před 3 nebo 4 lety, kdy byly tady určité silné signály, které jsem já ignorovala. Jako člověk jsem si prošla celkem zásadní transformací, která není u konce. Myslím si, že jakákoliv osoba nebo duše, která se rozhodne jít zpátky domů, to nebude mít prostě v životě opravdu jednoduché, protože člověk se nikdy nepřestává učit a nemůže nikdy ten člověk říct, já už dneska všechno vím a všemu teďka rozumím. Je to jen iluze a jsou to lži. Tak ale proč jsem tady? A když má duchovní a spirituální cesta začalo to velmi intenzivními sny, kdy já v podstatě jako člověk, který tomu v podstatě vůbec nevěřil, nebo spíš to celý život ignoroval, a tak dostával velmi výrazné, živé a reálné sny. A v těchto snech jsem viděla sama sebe v budoucnosti, co budu dělat. V podstatě jsem se viděla teď a tady. To znamená, že mé sny mi jakoby ukazovali cestu, jakou cestou jsem vydat. A byla to cesta pravdy, byla to cesta výmazu iluzí, které jsem si vytvořila a svět, na kterém jsem zakládala svůj život. Můžu říci, že za ty 2–3 roky je to totální rozpad ega. I já byla egoistická, i já byla chladná, i já byla nepřístupná. Dokud vlastně kroky, které mě vedly dnes, a tak dokud mě vlastně nepřiblížili ještě blíže k pravdě. Tak, jak jsem říkala, má spirituální a duchovní cesta začala velmi intenzivními živými sny, kde jsem viděla opravdu vývoj, kde jsem viděla budoucnost. A v podstatě mě to přivedlo i na cestu výkladů karet a řekněme podávání nějakých rad a jakoby směrování. A s čím se chci dneska podělit v tomhle videu, a je, kdy několik dnů zpátky, a jsem dlouhou jakoby od začátku mé duchovní cesty, a tak se mi ty sny tolik jakoby neobjevovaly. Vždycky nějaké útržky a podobně, ale před několika dny jsem měla hodně, ale hodně výrazný živý sen. Asi tak 3 nebo 4 dny jsem se probouzela mezi 4. hodinou ráno, nemohla jsem spát a cítila jsem, že se ke mně blíží jakoby něco velkého. Ale měla jsem pocit, že se něco uděje v mém vlastním životě. Ale jak říkám, byla to energie, kdy jsem se každý den probouzela právě ve 4 hodiny ráno a cítila jsem, že nejsem úplně sama. A právě před tím posledním čtvrtým dnem, kdy jsem měla takový zvláštní pocit, tak jsem šla spát. A ráno jsem se v podstatě zbudila, když jsem nemohla spát, tak právě ve 4 hodiny ráno jsem se zbudila. Velmi upocená a měla jsem velmi silné zážitky z toho, co se mi zdálo. Jak říkám, já jsem dlouho zpracovávala, jestli s touhle informací mám jít do světa, protože to, co budu říkat, nemusí být opravdu příjemné. Ale já beru svou cestu spirituality a mé vlastní pravdy velmi vážně a určitě tohle není náhoda. Takže já vám tady povyprávím, jaké poselství jsem dostala skrze můj vlastní sen. Tak, začalo to tím, že jsem cítila velmi silné energie kolem mě už před spaním a v tom snu jsem slyšela velmi klidný hlas, který ke mně promlouval hodně dlouho. Vím, že to sen nebyl, protože já si pamatuju každé slovo, který mi ten hlas říkal a nebylo to ke mně, ale bylo to ke kolektivitě. To poselství bylo vlastně pro určitou skupinu kolektivity z nás. Já teďka nedokážu určit, pro kterou skupinu je to určeno, ale ten hlas nebo v tom snu mi bylo sděleno, že to postihne, určitou skupinu, specifickou skupinu a že na to máme být připraveni. Tato specifická skupina bude nějakým způsobem vyvolená. A před tím vyvoláním si tahle specifická skupina projde v podstatě očistcem. Protože ten hlas mi řekl, v tom snu mi řekl, tato specifická skupina budou lidé, kteří budou žít úplně obyčejný život a tito lidé budou spokojení nebo si budou myslet, že jejich život je v naprostém pořádku a že jim v podstatě nic nechybí. Ale těmto lidem se stanou určité události, kdy každičká změna bude vytvářena vesmírem přesně tak, aby narušilo celkový dojem, že život těchto jednotlivců je v naprostém pořádku. A prý to začne velmi nepatrně a začnou se na tyto jedince vyvíjet určité změny. Protože tito jedinci, řekněme, žijí v nějaké iluzi a žijí ve světě, který si myslí, že je v naprostém pořádku. A pro tyto lidi budou specificky vytvořeny události takové, aby odpovídalo, řekněme, rozhození systému. Ten hlas mi nadále říkal, že tato specifická skupina se ještě bude dělit na dvě skupiny. To znamená, že velkou kolektivní skupinu postihne, řekněme, určité změny v tom životě, kdy pomaličku jim bude ukrazena pocit stability a budou připraveni na velké změny právě v životě těchto jedinců. Co se bude dít? Ten hlas mi řekl, tato skupina lidí nebo tahle kolektivita každý den, jak vlastně bude ten čas postupovat, tak tito lidé začnou ztrácet neskutečně optimismus. Tito lidé se budou cítit, že nejsou ve své vlastní kůži a začnou být velmi nervózní, začnou se velmi bát, začnou se hodně zabývat budoucností a nebudou schopni žít v přítomném okamžiku. Neocení maličkosti tohohle světa, neocení jakoukoliv radost, ale budou mít pocit, že je s jejím životem něco v nepořádku. A tito jedinci budou čím dál tím víc propadat do pocitů, že jsou ztracení a že jsou bezmocní. A ono to ještě pokračuje dál. Jak říkám, tenhle hlas mi popisoval skupinu, říkal, že to bude specifická skupina jedinců a že tato skupina se bude rozdělovat na ještě dvě skupiny. A to zásadní pro mě bylo, když si ještě vybavuju, kdy vlastně říkal, že jakoby ta kolektivita, ta specifická skupina lidí, jež jsou vyvolená, tak tahle skupina vlastně se začne jakoby propadat. To znamená, že budou to opravdu jedinci, kteří budou se svým životem spokojení, ale právě tito jedinci jsou vyvoleni k tomu, k určité misi. A jak říkám, tady se začne rozpadat nějakým způsobem dnem za dnem a jejich realita, jejich pocit bezpečí, jejich pocit stability. A těmto lidem se bude ubírat opravdu optimismus, protože neustále na ně budou vyvíjeny životní situace a okolnosti, které budou znamenat neustálé změny. Tito lidé jakoby budou stát nazí a budou mít pocit, že se opravdu topí v řece pochybností, v řece strachu, v řece nejistoty. A hodně si ještě pamatuju, že vlastně ten hlas mi říkal, že tito lidé budou hodně ztracení. A tady přežijí opravdu jakoby jen ti nejsilnější, protože pak mi ten hlas říkal, že vlastně se ta skupina té kolektivity bude dělit ještě na ty dvě skupiny, což jsem tady v podstatě zmínila. A on popisoval hodně pocit ztracení, hodně pocit, kdy ten člověk opravdu vadá do depresí, do úzkostí a vlastně jakoby se ztrácel, jakoby svět kolem těchto jedinců nebyl jakoby reálný a oni vlastně rozpouštěli úplně svou identitu a vůbec svoji osobnost, jakoby zapomněli, kým skutečně jsou. Tyto stavy, protože je to hodně zaměřeno na mentální stav, na psychiku a vlastně tyto záležitosti, tyto emoce. Tento hlas mi říkal, tahle skupina lidí začne být velmi mentálně slabá. Začnou se ztrácet, začnou se topit, přestanou jakoby žít v přítomném okamžiku a budou v pocitu opravdu totální úzkosti, totální deprese, kdy tito jedince nebudou už pomalu vědět, kým skutečně jsou. A to bude velký vývoj. Jakoby úplná přeměna určité specifické skupiny z nás. To znamená, že tito lidé budou nejvíce ovlivnitelní a tady se může opravdu stát, že ze sebevědomých lidí, kteří si užívají život, najednou přijde opravdu čas spirituálního probuzení a v tomhle směru my, nebo tahle skupina, může být velmi ztracená, protože spirituální probuzení není jednoduchá záležitost. Ale to asi nejdůležitější, říkal ten hlas, že je to skutečný proces, ale že vlastně přežijou jakoby jen ti nejsilnější. A sám mi ten hlas popisoval. Bude tady skupina nemocných lidí, kteří se budou psychicky ztrácet, kteří vlastně nenajdou jakoby radost, přestanou být pozitivní a budou mít prostě hořkosladké úvahy o životě a vlastně začnou ztrácet víru, začnou být neoptimističtí a budou ztrácet vlastně svoji vlastní identitu. A jak říkám, ten hlas mi popsal, že tahle skupina, tohle napadne jakousi skupinu z nás, ale že u té jedné skupiny vlastně nastane úplně jiný vývoj, protože ty věci správně pochopí a u té druhé skupiny popsal opravdu tak, jak mě uslyšíte, i když to teďka bude znít hrozně, tak řekl, u této skupiny lidí vlastně budou mít příležitost, ale budou ignorovat všechny pravdy a tato skupina se bude každý den probouzet a ztrácet svou vlastní duši, ztrácet své vlastní já. Tato skupina začne každý den přemýšlet nad únikem z tohohle světa a pomocí sebevraždy. To znamená, tahle skupina bude inklinovat, že si prostě vezmou život a vlastně budou inklinovat k sebevražedným myšlenkám, že život je spíše jakoby břímě než zkouška. Ta první skupina obstojí, když to v té druhé vlně mnozí lidi si budou brát život a budou se propadat právě do těch úzkostí a právě do těch depresí a budou chtít odcházet z tohoto života. Tenhle hlas, který jsem ve snu slyšela a pamatuju si každé slovíčko, mě chtěl upozornit na jednu věc, ať tuhle informaci předám do světa. Protože dal mi zásadní radu právě pro tuto transformaci, nebo pro tenhle tranzit, který jakoby nastane. a ta skupina, která bude ovlivněná. Může to být mladší člověk, může to být starší člověk. Jak říkám, jsou tady určití specifičtí vyvolení lidé, kteří si projdou takovýmto probuzením a on mi tento hlas pro vás dal radu. Možná to byl anděl, možná to byl, řekněme, někdo, kdo má takové vyšší vědomí. Ale jak říkám, já věřím, že to byl archanděl Rafael a jak říkám, tenhle hlas mi pro vás dal radu. Protože jak mi popisoval ty skupiny, že ta jedna skupina to pochopí a ta druhá se propadne a budou si tito lidé opravdu myslet, opravdu na sebevraždu, budou myslet, jak utéct z tohohle vězení nebo jak utéct vlastně z toho utrpení, tak on mi dal jednu krásnou radu a já bych na tu radu ani možná sama nepřišla. Ale on mi vlastně řekl jednu věc, řekni těmto lidem, že až nastane takový tranzit a začne se tohle masivní spirituální probuzení, tak řekni těmto lidem, nebo vyšli to do světa jakýmkoliv způsobem, že vlastně nejsou tito lidé ztracení, ale že vlastně ty lidi, které vlastně napadnou tyhle energie, nebude to o tom, že vy budete trpět z toho důvodu, že nebudete vědět, co dělat. Ale právě pro úplný opak. Vy přesně budete vědět, co dělat. A v tom bude největší utrpení, protože tohle bude záviset opravdu na vás. Dále, co mi vlastně tento hlásek říkal, bylo, že právě ta druhá skupina bude přesně vědět, co dělat, ale bude se držet toho starého a nebude ochotná skočit na tuhle novou cestu. A právě tahle skupina lidí bude brát život jako velké břímě. A místo, aby vlastně sami vykonávali nějaké změny, tak budou inklinovat k tomu starému a budou vyžadovat, aby jim druzí jakoby pomáhali nebo aby jim druzí radili. Ale ten hlásek mi tady v podstatě říkal, že my každý máme odpověď sami v sobě. Netrpíme na téhle planetě, protože jsme bezmocní, protože nevíme, co dělat. Naše největší utrpení právě leží v tom, že přesně víme, co máme dělat, ale bojíme se to udělat. My se tolik bojíme té změny, protože víme, co máme udělat a to je nejhorší mentální blok, který nás tady brzdí na tomhle světě, protože přesně víme, co musíme udělat nebo co můžeme udělat, abychom náš život změnili. Ale bojíme se těchto změn vykonávat, ať už z jakýchkoliv důvodů. Ale jak říkám, to utrpení v podstatě neleží v tom, že nevíme si rady. My přesně víme si rady, ale nejhorší je ten krok ho udělat dopředu a vykonávat tyhle změny. Takže, jak říkám, v mém snu byla silná vize, silný hlas, který říkal, přijde velká změna velkého masivního duchovního probuzení, ale tohle duchovní probuzení bude stejně tak intenzivní jako dlouhé roky potlačování a dlouhé roky ignorování. Teď přišel čas odpojit se od starého a naskočit na to nové. A jak říkám, tenhle hlásek nechtěl, aby ta druhá skupina vlastně tohle takovým způsobem vzdala, protože ta druhá skupina bude mít stejnou šanci jako ta první skupina té kolektivity. Protože ta první kolektivita pochopí, co je nutné udělat, protože řešení a odpovědi najdou v sobě. A vlastně v podstatě skočí s vírou, že dopadnou v pořádku. Ale ta druhá skupina bude velmi v opozici. Ta druhá skupina se bude velmi bránit. A vlastně tím, jak nebude tahle skupina vytvářet ty potřebné změny, tak se budete čím dál tím víc jakoby topit hlouběji, až potom jediná optimistická myšlenka v podstatě bude a až do takové mentální fáze, kdy já to vnímám jako totální rozklad osobnosti, totální rozklad duše. A jak říkám, tenhle hlásek mi pro vás chtěl sdělit zásadní informace, že je z toho a v podstatě útěk, že je z toho v podstatě řešení. A jak říkám, tuhle radu mi předal tenhle hlas. Není to má rada. A v téhle radě je energie nebo poselství. Netrpíš proto, že si nevíš rady, ale trpíš proto, že přesně víš, co dělat. Víš, jak si poradit, ale nedokážeš se pustit starého. Otevři se tomu novému a já ti pomůžu. Takže tohle bylo vlastně to poselství, které jsem nějakou chvíli zpracovávala. Já to ještě říkám velmi jakoby jemně, protože, jak říkám, v tom mém snu byl ten hlas opravdu velmi nekompromisní. I když byl velmi moudrý, ale byl velmi nekompromisní, protože říkal, že v podstatě ta jedna skupina přežije, protože se z nich stanou velmi silní jedinci, když to ta druhá skupina, že napadne tu kolektivitu a že tito lidé si budou prostě postupně brát život. Takže já vím, že tohle poselství ode mě může znít jakoby velmi bláznivé a nebo negativní, že rozšiřuju tady, řekněme, nějaký strach, nějakou nenávist, ale jak říkám, účelem tohohle videa je přinést tuhle radu. Přinést vlastně to poselství, že nikdo není opravdu tak ztracený a pokud se najdete v jakémkoliv bodě toho života, kdy cítíte, že něco je v nepořádku, a snažte se opravdu vidět ty varovné signály kolem vás a vlastně pusťte se toho starého přesvědčení, pusťte se starého života a přesně poslouchejte svou vlastní intuici, protože tady ta skupina lidí, která v podstatě jakoby nebude ignorovat ty varovné signály a vlastně skočí a začne následovat své vlastní odpovědi, tak tato skupina v podstatě vyléčí generační trauma a díky tomu vyléčení a vlastně vy budete nápomocní, protože v tomhle světě nebudete už nadále černé ovce. V tomhle světě budete vlastně najdete takovou tu rovnoprávnost a tu rovnováhu, kdy už nikdo nebude černá ovce, už nikdo nebude se tady snažit, aby někdo zapadl do nějaké společnosti. Ba naopak, ti, kteří budou následovat své vlastní odpovědi, své vlastní rady v té době toho spirituálního toho spirituálního probouzení, a tak v podstatě jsou to budoucí naši léčitelé. To znamená, že vy jste vyvolení proto, že vy vyléčíte své generační trauma a budete v pozici opravdu léčitele. To znamená, že vy budete potom asistováni podobným lidem, protože jakoby celá planeta se začne duchovně probouzet. Nikdo nebude moudřejší, nikdo nebude nějakým způsobem v nevýhodě nebo v nerovnováze. To znamená, že ta skupina lidí, o které tady celou dobu mluvím, ta afektovaná skupina, a ta silná a ta, která opravdu skočí a pustí se toho starého a bude následovat své vlastní odpovědi, a začne to pocitem, že je něco špatně, začne to úzkostmi, začne to depresí, začne to postupným vymizením vlastní radosti z toho, jaká realita je kolem vás obklopena. Vy jste skupina vyvolených, která má vyléčit generační trauma, aby se na světě nastavila rovnováha a vy byli léčiteli. Jste vyvolená skupina, která má pomáhat méně slabým nebo méně, řekněme, uvědomělým a pomáhat jim probouzet právě tuhle stránku. Jak říkám, starý věk končí. To už neexistuje. A my všichni, ať jsme jakákoliv generační skupina, ať je nám 30, ať je nám 20, ať je nám 50, my všichni jsme tady v téhle době, v novém věku, která má za význam pustit se toho starého. A je úplně jedno, kolik nám je let. Ale máme skočit do nového. Takže já tímhle videem nechci roznášet tady žádné negativita, žádný strach ani žádné pochybnosti. Já jsem vás jenom přišla nějakým způsobem podpořit, protože, jak říkám, sama bych na tuhle radu skutečně nepřišla. Netrpíš proto, protože si nevíš rady, ale trpíš proto, protože přesně víš, co máš dělat. A tuhle radu si opravdu vezmu k srdci, protože, jak říkám, sama bych na ní nepřišla. Takže tohle video je namířené právě pro tuhle skupinu z vás. Možná si najde přesně tu skupinu, kterou si najít má. Ale jak říkám, vy jste vyvolení, protože vy nemáte být už nadále černé ovce. Vy máte být přesně ti lidi, kteří budou stejně rovnocení v tomhle světě a budou mít stejné místo pod sluncem jako jako všichni ostatní. Nikdo nebude moudrý, nikdo nebude více hloupější, nikdo nebude prostě v nevýhodě. Vy jste budoucí léčitelé, kteří vyléčí své trauma, aby byli nápomocní k těm méně šťastným nebo k těm méně zdravějším lidem, abyste byli nápomocní jim. Protože člověk, který dokáže překonat své vlastní trápení a dokáže vyrůst duchovně i spirituálně, může být nápomocný člověku, který je taktéž ztracený. Ale jak říkám, tu zprávu jsem vypustila do světa i přes mé obavy, protože každý máme na to svůj názor, ale vypustila jsem tohle video do světa z toho důvodu, kdy jsem měla opravdu strach o tu druhou skupinu. A já nechci, aby jakýkoliv člověk na téhle planetě se cítil tak bezmocný, že mu nemůže být pomoženo. Takže tohle je video, které možná nemá úplně pozitivní kontext, ale snad to opravdu někomu pomůže. Opatrujte se, nadále mysleme pozitivně a jak říkám, na každý problém, na každou životní etapu je vždycky pomocná ruka. Mějme to všichni na paměti a radujme se z toho, že můžeme vstoupit do nových energií nebo do úplně nového světa vlastní duše a nového probuzení. To staré nechme být.